Zdravím vás u 3jedničkového, tedy 111. dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o soudním rozhodnutí ohledně Čapího hnízda o vývoji inflace. Poté také se podíváme, že říct, že jít k větnamcům je politicky nekorektní. Pokud jde o ochranu spotřebitele, budu se věnovat regulaci digitálních služeb ze strany Evropské unie a samozřejmě opět kyberišmejdům. -um. No a na konci to budou opět tři příklady dvojího metru. Jdeme na to. Než se pustím do aktualit z minulého týdne, narazil jsem na článek, který se jmenuje Zapomenutý milion Petra Fialy optikou dvojího metru. No tak to mě nemohlo nechat v klidu, takže jsem si ten článek, tady, který vyšel, vidíte to vedle mě, seznam médium, knihomolka, autorka, tak jsem si ho přečetl, a samozřejmě, když jsem se tam objevil, já vám přečtu tu základní pasáž a to základní nepochopení toho vlastně, co to je dvojí metr. Nebudu bagatelizovat, že si má člověk na své finance dávat pozor, zvlášť pokud působí v politice, kde je na jeho jednání vidět ze všech stran. Ale to, co se ze strany opozice, zase nás, proti zapomenutému podílu v ústavu, který bez viny premiéra má v současnosti problémy, zvedlo mne eh, zvedlo mne Zvedlo mne vede k úvahám o dvojím metru. Ano, přesně o tom, který se s takovou chutí ohání poslanec. Ano, Patrik Nacher. Už jenom tady v tomhle tom o zapomenutém podílu v ústavu, který bez viny premiéra má v současnosti problémy. Jak to tam jakoby zdůrazňuje. No, ale my jsme právě kritizovali ten souběh věcí kolem té kampeličky. Že to nebylo jenom ten zapomenutý milion. Že se nakonec může ukázat, že ten zapomenutý milion je záměrně. Protože premiér nechtěl ukázat na to, co se děje v té kampeličce, tím, že by se přiznal a lidé by se ptali, proč má milion zrovna v této kampeličce, když se tam dějí právě ty věci kolem. No a teďka e, další odstavec, ten mě úplně jako pobavil. A jsme u toho dvojího metru. Položme si na jednu stranu vach vinu premiéra Petra Fialy a na druhou všechny aféry finančního rázu jeho předchůdce a adepta na premiérský post v příští volbách Andreje Babiše jen namátkou, ať už jde o neprávem čerpanou a aktuálně znovu souzenou dotaci 50 milionů na malý až střední podnik Čapí hnízdo a tak dále, pak tam má samozřejmě toustový chléb z všechny tyhle věci. No, tak a zase tady to vidíte krásně, ať už jde o neprávem čerpanou, no o neprávem čerpanou právě rozhoduje soud. No a ten právě rozhodl v tom minulém týdnu, že ne že to tak není. Takže autorka u, u jednoho vlastně premiéra řekne, že kampelička má nějaké problémy a on s tím nemá vůbec nic společného a o několik řádků níže napíše o nepravém čerpe, o neprávem čerpané dotaci. Ale o tom rozhoduje soud a ten rozhodl jinak. Takže, takže vidíte článek o dvojí metru, což mi připomíná, abyste mi posílali nominace na řád dvojího metru. Jo, připomínám, opět máme bronzovou, stříbrnou a zlatou samolepku. Tady ji mám, už si o ní píšete, všem, co si napsali, tak zasílám. Tak a my jdeme právě k tomu soudu kolem Čapího hnízda a, ne, a rozhodnutí e, nepravomocné. Je to nepravomocný rozsudek. A já jsem se tady připravil, že budu hodnotit ty reakce. Tady férově musím říct, že politici, vládní politici to nijak nespochybňovali. To znamená, jakoby tady to jejich vyjádření bylo, že respektují to rozhodnutí soudů jo, a nějakým způsobem na to neútočili. To tady musím jako říct e, férově. Tady článek e, na novinkách: Babič znovu zproštěn obžaloby v kauze Čapí Hnízdo. Nicméně, kdo se do toho hodnocení soudu pustil, je Pavel Šafr, šéfraktoru Forum 24, který jinak vládě velmi pomáhá. Jo? Takže ten e, se úplně utrh ze řetězu. Takže 14 dní poté, co permanentně kritizoval nás, že jsme si dovolili nesouhlasit s rozhodnutím ústavního soudu, respektovat, ale nesouhlasit, Kolem mimořádné valorizace důchodu, no tak uběhlo 14 dní a najednou tam, tam jsme měli právo jenom tak jako mlčet. Zatímco teďka, protože soud rozhodl tak, jak si Pavel Šafr nemyslel a nechtěl, tak se do toho pustil. Podívejte se. A nebyl teda jediný. Kolik asi stojí takové rozhodnutí v kauze Čapí hnízdo typu 20 Mega? Tak to bylo hned. Hned ten den po tom rozsudku. No, odpoledne si toho rozležel v hlavě, tak to ještě dál rozšířil. Skutečnost, že žijeme už 35 let ve svobodné a demokratické zemi, není ani trochu samozřejmá. Je to obrovský dar. Lidé jako soudce Šot, soudce, který to soudil, jsou ale schopni tento dar zničit pod záminkou objektivity. Je naprosto jasné, že došlo k ohnutí práva a k destrukci justice ve prospěch nejmocnějšího člověka v zemi, který je mimořádně a morální a kulturně zaostalý. Vidina, že nás justice zbaví tohoto šaška, byla falešná. Je to nad její možnosti. Tady už se nabízí skutečně lidový soud. Pavel Šafer, lidový soudce. Protože on rozhodl, že je naprosto jasné, že došlo k ohnutí práva. Tak já nevím, proč jsme čekali na soud, jo. Soudce může patřit k jeho sektě dokonce, takže soudce patří k sektě Andreje Babiše, asi k ano, A nebo má jiný motiv pro svoji lásku k obžalovanému. Ten pravý problém je na nás a nikdo ho z nás nesejme. Musíme bránit civilizovanou cestou, civilizovanou cestu, nevím, naší země. Babiš je totální hnůj, musíme se bránit. No tak to už, to už asi měl večer něco i v sobě, protože tohle to není možné. Takže i takováhle reakce je na e, neparnohocné rozhodnutí ve věci e, Čapího hnízda. Teď si jenom představte zase, abychom mohli porovnat dvojí metr. Nebudu to porovnávat novináře s politikem, ale novináře s novinářem. Kdyby třeba něco podobného napsal opačně e, šéf redaktor třeba Mladé fronty nebo lidových novin. Tak, tady jsem ještě zaregistroval Petr Němec, advokát. I spravedlnost občas trápí nějaký ten šotek. S dvěma t v narážce na příjmení soudce. Tak, jdeme dál. Inflace minulý týden 2,3 a vláda se začala chlubit. Takže najednou platí to, že když je inflace nízká, tak se vláda tím pochlubí. Premiér měl hned tiskovou konferenci a najednou se k tomu všichni hlásí. Přesně před rokem, to je za ledem, má v lednu 2023, byla inflace 17,5 to žádné tiskovky, žádné chlubení nebylo. Tak jsem si to pro vás připravil. Tak, tady první print screen, restart Česka, nejnižší inflace za poslední tři roky. A teď samozřejmě, co tam nemůže chybět, srovnání s inflací s předchozí vládou. 6,6, je to červený, inflace po vládě Andreje Babiše, 2,3, inflace nyní. No dobře, tak Fajn, to je pravda, to je pravdivý. proč, proč teda neudělal 6,6? 17,5, inflace z Andreje Babiše, inflace naše. Jo, to, to, přece mohl dělat pokaždé, Ne, oni to udělají jenom, jenom takhle. Já, jako, já se mi nedivím, ale že, že, jim to jakoby někdo doslova a s prominutím žere, je neuvěřitelné. Další taková reklamní reklamní pochvala sebe sama. Konec zdražování 2,3, nejnižší inflace od března 2021. No ODS. Tak a teď jsem si pro vás připravil, co říkali politici ODS, když ta inflace byla vyšší. Fiala, dvojtečka za inflaci je zodpovědná ČNB 3. května 2023. A to už ani, to už ani nebyla těch 17,5. Dál. Tady za inflaci mohou lidé, kteří volili utrácející politiky. Řekl Skopeček, Jan Skopeček. Takže za inflaci může ČNB a nebo utrácející politici, respektive lidé, kteří volili utrácející politiky. Takže za to můžou vlastně občané. Tady jsem si pro vás připravil, abyste viděli, jaký je vývoj spotřebitelských cen meziročně, aby to nemátlo. Protože všude tam, kde je ta inflace vysoká, tak to všechno jsme mi říkali, že takhle bude, když to ta vláda nastaví špatně, což se stalo. Elektřina plus 13,3 meziročně. Jisté vysoké základny. Ubytování 11,5. Vodné 10,9, stočné 10,5, no, protože se zvýšila, zvýšilo DPH. Stravování 8,5. Tuhá paliva šla dolů o 2,9, zemní plyn o 6,5. No a potraviny, kde se snížilo DPH z 15 na 12 o 3 body, tak ty zlevnily on o 0,1 To znamená samozřejmě si to, zejména ty řetězce, nechali ve své marži. Jo, nesnížili to těm lidem. Takže znovu, ano, inflace 2,3 je nízká. Nepochybně, to nikdo se nehádá. Ale začala to, srovnáme to s velké základny, protože minulý leden byla 17,5 platí-li teze, že se tím vláda teďka chlubí a že ví, jak se bude vyvíjet inflace v nejbližších měsících, pak prokazatelně lhála před ústavním soudem, protože minulý rok, když bylo půl, tak oni zároveň říkali, že nevěděli, jak se to dál bude vyvíjet a na tom se postavil celý princip stavu legislativní nouze. Tak tolik inflace. Poslední graf, abyste viděli míra inflace a porovnání průměr zemí Evropské unie a České republiky, abyste to viděli. Jo? Takže červená je průměr evropských zemí, modrý sloupeček je Česká republika. Takže my jsme stále nad tím průměrem, jo? od začátku roku 2020 jsme stále nad tím průměrem a klesá, ale klesá to všude. Vidíte, že to klesá to všude. Takže to klesá i u nás logicky, ale stále jsme nad průměrem Evropské unie. Tak, no a teď. Poslední věc z aktuality, když už jsme teda u té inflace, jak se s tím vláda chlubí, tak se vláda mimo jiné v rámci restartu Česká pochlubila tímto, že tohle to všechno udělala. Zákon o strategických investicích, méně byrokracie, rychlejší výstavba dálnic a železnic. No, tak to už se udělalo předtím, a je to dohoda koalice opozice. Energetická bezpečnost. Nové zásobníky zajistí 45% spotřeby během topné sezóny. O tom, kolik sem proudí plynu a ropy. Z Ruska, jako rekordní množství, už jsme si řekli. 151 miliard na dopravu. Letos otevřeme 118 km nových dálnic, Ano, které započaly už a byly připraveny za předchozí vlády. Více peněz na čisté zdroje energetiky. Národní plán obnovy vyžaduje, využije peníze EU. Nový jaderný blok v roce 2036, uvidíme. O 2636 úředníků méně zeštíhlujeme stát tak možná někde nějak, nějací úředníci, ale na úrovni vlády máme největší počet ministrů, největší počet eh, místopředsedů ve vedení sněmovny, s tím souvisí poradci, všichni ty lidé kolem, náměstci a tak dále. Nové železniční projekty díky zapojení soukromých peněz. Tak to je to chlubení. No a já mám tady důkazy o tom, že pak ta čísla jsou úplně někde jinde. A protože už jsme to tady probírali tak v rychlosti. Hru z HDP ve třetím, čtvrtletí 2023, protože to jsou zatím poslední čísla, tak jsme na posledním místě. Jo? Na posledním místě. Energetická inflace, nejvyšší v České republice, nejvyšší. Meziroční inflace v prosinci, Česko opět nejvyšší. Jo? Tak mám to právě, když je vysoké, no, tak to v lednu samozřejmě kleslo, že už nemá kam to, kam to růst. Index nákupních eh, manažerů v průmyslu v České republice nejhorší, to má očekávají jakoby nejhorší horší vývoj, jo? Takže tímhle se chlubí, taková je realita, to jsou čísla. To jsou čísla, ta se vyvíjejí tak. A my jdeme na ochranu spotřebitele. Jak jsem sliboval, začnu DSA, tedy Digital Services Act. V sobotu 17. února vstoupil v plnou účinnost tento Evropský akt o digitálních službách. Tady mám pro vás jeden článek, tady mám vlastně pro vás i druhý text z D-testu, který se touto problematikou zabývá. O co jde? Vlastně jde o nová práva pro spotřebitele, o jakousi regulaci těch digitálních služeb. Já to tady projedu velmi rychle, ale vy si zase na to můžete najet pod, pod, tím, pod tím videem. Nové povinnosti poskytovatelů zprostředkovatelských služeb. Tam jde zejména o, o zprostředkovatelské služby, které jsou jako online služby na, na internetu. Povinnost zřídit kontaktní místo. Zákaz omezovat služby bez srozumitelného vysvětlení. Jo, zprostředkovatele. Ti zprostředkovatele vlastně nově ponesou odpovědnost za ten obsah. Jo, že to nejsou ti, kteří ho tvoří, ale kteří vlastně vytvářejí ty platformy. Proto zprostředkovatel, aby jsme si rozuměli. Povinno zavést mechanismus umožňující oznámení nezákonného obsahu. To má v principu vlastně to DSA je o tom vytvořit prostě prostor pro ty spotřebitele, na koho se mají obracet, s čím nějaká jasná pravidla. Aby to bylo i uživatelsky přívětivé. Povinnost zavést systém pro vyřizování stížností. To často člověk neví u těch platform, kam se má obrátit. Zákaz používání, používání manipulativních vzorů. Povinnost označovat reklamu a obchodní sdělení, aby to bylo na první pohled zřetelné. Zákaz reklamy založené na profilování s využitím citlivých informací uživatele nebo tam, kde bude uživatelem dítě. Povinnost transparentnosti u systému doporučování. Poskytovatel musí uvést jasným a srozumitelným jazykem hlavní parametry používání, používané v systémech doporučování a budou mít povinnost umožnit uživatelům tyto hlavní parametry upravit nebo ovlivnit. Povinnost sledovat obchodníky. Eh, jinými slovy, <coughs> DSA jim k tomu ukládá využít maximální úsilí a provádět i namátkové kontroly. Tak, takže ještě jednou od 17. února DSA, zkrátka, a týká se, to, týká se to digitálních služeb, zejména tedy těch zprostředkovatelů a zprostředkovatelských služeb. Určitě se k tomu tady budu vrátit, já jsem nezývám tady chtěl říct, že to vůbec je a že to existuje. Druhá věc, kyberkriminalita roste, moje téma, které jsem ukončil 31. ledna tou konferencí nebo tím seminářem. Tady zase vidíte, vyvíjí se to, tak je potřeba to furt připomínat, furt do toho tepat. Trestná činnost na internetu každoročně narůstá, jak se ukazuje. V meziročním porovnáním musela policie řešit v roce 2023 o tisíc skutků více. Celkový počet trestných činů v kyberprostoru se tak přiblížil 20 000. 20 tisíc, jo. To znamená, ten nárůst v tom kyberprostoru je je znatelný a dneska tvoří 11 z celkové registrované kriminality v České republice. 11 z celkové registrované kriminality. Jo, je ten ten kyber zločin Takže se trvalí stoupající, se jsou vstoupající trend. a Kriminální policie si vytkla oblast trestné činnosti páchané v internetovém prostředí jako jednu ze svých hlavních priorit pro rok 2024. Takže já doufám, že budeme i nadále spolupracovat minimálně v té osvětě a v té informovanosti. Stejně tak mám tady tiskovou zprávu Analytics Data Factory a Semantic Vision, kteři, kteří zveřejnili, že počet kybernetických útoků. Jo, na České banky narostl v posledním roce dokonce pětinásobně. Představte si, jo, zase jsme v tom kyberprostoru. Jo? Někdy to je útok na jednotlivce, na jedince, na spotřebitele, a někdy je to přímo na ty instituce. V tomto případě na banky. Když se podíváte na ten graf, dneska už je několikátý, tak počet kyberbezpečnostních kyber, kyber, kyber incidentů, oni to říkají, u českých bank, opravdu narostl touhle rychlostí. Podívejte, 2019 4, 2021, 2021 10, 2022 26, to už je dvou a půl násobek, a 2023 131. To je pětinásobek. Jo? Takže nevyhýbá se to jednotlivcům, nebo nevyhýbá se to institucím. Takže znovu, osvěta, pozor, opatrně. U mě na YouTube kanál najdete i ty moje videa, která se týkají přímo těch kyberzločinců, vyplňování toho kybertestu, různé rady. Máte tam i specializovaná videa, proto já tady teďka jdu v rychlosti, protože všechna ta videa máte. V, na, na jiném místě, ale na tom mém YouTube kanále. Takže i nadále se tomu budu věnovat a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Oba příběhy v této rubrice by se daly nazvat politicky nekorektní jazyk. Ten první, za nesprávný názor, zákaz na fotbal. Co se stalo? Lindsay Smithová, od malička fandila Newcastlu, ale klub jí zakázal na pět let chodit na zápasy a víte proč? Protože na sociálních sítích bez jakéhokoliv spojitosti s fotbalem se kriticky vyjádřila na adresu transgenderových osob. Nemůžu uvěřit, že se, něco, že se to stalo. Chovali se jako štázy, říká faninka, která je homosexuálka bojující za... A přitom, jo, pozor, ona je homosexuálka bojující, bojující, za práva lezeb, gejů a bisexuálů. Ze známé zkratky LGBTQ uznává právě jenom ty první tři písmena. Trans a Q už nikoliv. Jo, a, a, ona, ne, rozumíte, takže to jakoby ani není, ona sama je součástí té menšiny, když to takhle jakoby pojmu, jo, že, že ji nikdo nemůže zaškatulkovat. Heterosexuální, Eh, muž, žena, bílý a tak, znáte to, jak tyhle zkratky se pustí do nějaké menšiny. Ne, ne, ona sama je součástí, ale prostě napsala, že trans ženy jsou muži. Jo, ať nechodíme kolem horké kaše. Ona napsala, trans ženy jsou muži. No a teďka pět let nesmí na fotbal. Tady máte článek, podívejte se na to. Zajímavé je, to mě trochu potěšilo, že se za faninku postavil například zakladatel Free Speech Union, britská organizace bojující za svobodu, slova Toby Young. Takže někteří se za ní postavili, ale fakt jako pět let zakázat vstup na stadion kvůli tomuhle tomu vyjádření, tak co, jaký pak zákaz je, když něco uděláte opravdu třeba na tom stadioně. Jo? Tak to je pak jako jedině do životí, jako aby jsme to, to, že to se nedá fakt jako srovnat. Tak, druhý politicky nekorektní jazyk. Jít k větnamcům, k větnamcům, to slovo k větnamcům, nakoupit je vlastně politicky nekorektní. Jsme se dozvěděli minulý týden. Filip Titlbach napsal v deníku N článek Proč chodíme místo do obchodu k větnamci? Jaké podoby má mikrorasismus v Česku? A jaký dopad to má na menšiny? Studio N. Jo? Takže takhle ještě jednou, proč chodíme místo do obchodu k Větnamci, jo? aby to bylo úplně srozumitelné. Filip Titlbach podpořil ho, Jan Moláček samozřejmě, všichni se tak navzájem jako podpořili a tak dále. Mě na tom zaujalo, že se tedy ozval i příslušník větnamské komunity. To mám tady pro vás, to je ten druhý tweet. Jako příslušník větnamské komunity vám říkám, táhněte s těmito nesmysly někam. Ten se s tím rozjel. Rákosník. Kong, Taman, to ne, ale větnamci v pohodě. Tak prosté to je. K tomu člověk se selským rozumem nepotřebuje sociologii, vouk, novináře ani další pseudostudie o rovnosti. Jo? Prostě jít k větnamcům je úplně v pořádku říct. To přece není urážka. Jo? Tohle přece není, jako jestli už ani tohle nebudeme smět říkat, aby náhodou někdo nezvedl obočí, co si to dovolujeme. A jim samotným to e, nevadí. Jak to mám jako popsat e, jiným způsobem, abych to odlišil. E, a na to reaguje Jan Moláček, váš názor respektuji, svůj si ponechávám, a opravdu s ním nikam nepotáhnu. Takže vlastně ti novináři, jak já jak, bych řekl vždycky, páchají dobro. Oni chtějí chránit toho Větnamce, ty Větnamce, i přesto, že oni sami nechtějí. Jo? No a pak se tam e, dokonce na, na těch sociálních sítích objevily i fotky různých názvů těch větnamských no, obchůdků. E, někdo tam třeba poslal někde v Praze je u Rákosnička nebo něco takového, to si nazvou samotní ti lidé. Jo? <laughs> Takže oni sami si u, u, umějí ze sebe udělat srandu, ale tady dva novináři prostě i na vzdory tomu, že oni nechtějí, e, tak oni je budou chránit a hájit. Při té příležitosti jsem si našel autorku takové střízlivé, politicky nekorektní, sebeironické knihy Banánové dítě, Větnamka v České džungli. Napsala to Dujong, Nguyen Jirásková. A ve své knize už tehdy vyjádřila názor, že politická korektnost jí vadí. Tady je takový stručný úryvek. Občas se mi stane, že se do telefonu neznámému člověku představím jen jako Jirásková. Během příjemného hovoru se dostaneme ke vtipům o větnamcích a tak dále a tak dále. Jakmile mu sdělím, že pocházím z Větnamu, tak prud se s humorem zabrzdí. I když ho ujišťuji, že mě to fakt nevadí. Naopak, během sekundy jako kdybych mezi námi postavila konverzační zeď, kdy si Čech hlídá každé slovíčko a dokonal a do, furt se dokola omlouvá. Takovéto situace mě strašně mrzí. Nechci, abychom to tu měli jako v USA, kde mají učitelé dlouhý seznam, jak mají oslovat jednotlivé studenty z různých etnických skupin, aby je to náhodou neurazilo. Případně, aby jim nespůsobili nějaké psychické trauma. Takže oni to takhle prostě mají. Tady se zase vytváří, tady se najednou zase začínají vytvářet různé bariéry. Jo? Z, z, z obyčejných lidí, ze všech já bych skoro řekl, i, i se samotných větnamců se pak začnou dělat jako rasisti. Jo? Protože i jim se bude vlastně říkat, jaký mají mít povolený slovník a co jim má vadit, a co jim nevadí. Takže tohle to jednoznačně patří do politické hyperkorektnosti a my jdeme na dvojí metr. Tak a přichází dvojí metr, takže to vememe rychle a zase e, tyhle příklady já dám e, do těch e, nominací na řád dvojího metru. První dvojí metr a kurzotvorné informace. To je z opakující se záležitosti, kdy koaliční politici vždycky něco řeknou, ono to zamává s tím kurzem Česu, v tomhle tom případě opakovaně, pak se zase někam vrátí, pak zase se to rozjede dolů a tak dále, ale tím vznikají ztráty. Tak, tady pro vás hezký obrázek, který to vlastně znázorňuje, tohleto téma, že to nevadí jenom mě. Tender není dosud uzavřen na jaderné elektrárny, na jaderné bloky. Podrobnější informace se dozvíte 12.2. v Mostě na debatě Víta Rakušana s občany bez cenzury. Jakoby vtipná narážka, že ty důležité věci se nedozvíte oficiálně z tiskové konferenci vlády, ale na výjezdu ministra Rakušana, kde on jakoby spontánně odpoví a spontánně prozradí něco, co vlastně mělo být buď tajné, nebo je nakonec úplně jinak. Takže dvojí metr představte si zase, že bychom to dělali my. Jo? Amaterismus, nezvládnutá komunikace a tak dále. Dvojí metr a komunikace s policií, jako obecně policie, bezpečnostní složky, a také dvojí metr a vyšetřovací komise. Tady článek, že my jako Hnutí Ano budeme chtít, aby vznikla v poslanské sněmovně vyšetřovací komise která té střelbě na Filozofické fakultě. Jo? Logicky. Je tam spousta otazníků, zajímá to nejenom rodiče, zajímá to veřejnost. Je to nejhorší čin, který se tady stal v historii. A já nerozumím tomu, proč se vládní většina brání, brání vzniku této vyšetřovací komise, když tady byla vyšetřovací komise třeba na Bečvu. Jo, tam to, ta komise vznikla taky a souběžně s tím se, souběžně s tím to šetřila policie. Jo, tady to přece může jít taktéž. Takže krásný dvojí metr u Bečvy. A u uhlinových ryb to, mo to taky nemohlo počkat, a udělalo se to hned. Tady u tohoto strašného činu najednou s tím budeme otálet, stejně tak jako e, komunikace s policií. Tady vidíte print screen tweetu posledního skauta, který se dělá z mého kolegy Jiřího Maška, který požádal o nahlédnutí do zprávy z vnitřní kontroly policie pokud jde o ten zásah. A teď tam vidíte, a on tam měl minutové video, vidí tam jenom tu fotku, kde je skoro všechno začerněno. Jo? Což mě přijde docela divné, když si to vyžádají poslanci z bezpečnostního, z bezpečnostního výboru. To není jako pro všechny poslance. No a poslední scout tomu napsal, protože policie není úplně tupá, moc dobře ví, odkud a od koho interní věci unikají. Jinými slovy, poskytovat informace, Poslancům hnutí Ano znamená únik ze spisu, únik informací. Takže je to takový dvojí metr preventivní, že se to někdy otočí a hnutí Ano bude u vlády a náhodou policie třeba neposkytne nějaké informace. Tak jsem zvědav, jak se na tu samou situaci bude poslední scout a podobní dívat. Poslední dvojí metr, Biden je pro Rusko lepší než Trump, řekl Putin. Řekl Putin. Tak, tady máte zase článek, odchaz, odkaz na něj a tak dále. Proč to mám jako dvojí metr? No, protože když Biden je pro Rusko lepší než Trump, a říká to přímo Putin, tak představte si, kdyby to bylo opačně, kdyby on řekl, že je pro něj lepší Trump. No, tak všude už by bylo, že Trump je vlastně Putinovec a že to a že on mu drží palce a že tam zase budou eh, nějaké podivné věci, komunikace na sociálních sítích, hruští trollové, jo, znáte. Teďka, ale Putin řekl, že Biden je pro Rusko lepší. No a tady jenom jeden článek a ticho po pěšině, jo? protože to se najednou nehodí. No, takže vlastně Biden si přeje Putin, tečka, takhle to je a Trump je pro Putina horší. Jo? Ale hrát se, vzpomeňte si na mě ve volební kampani na amerického prezidenta se hrát bude, že Trump je spíš jakoby pro ruský. Jo? Takže tolik dvojí metr i ze zahraničí, jdeme na poslední část. Zajímavý komentář jsem si vybral z toho ranku, když jsem se věnoval dneska hodně té politické hyperkorektnosti, tomu slovníku, těm trendům, tak jsem si to vybral z tohoto ranku tentokrát, jo? ne přímo jako z politiky. Nazval bych to progresivní proudy se navzájem vyvracejí. Takže zároveň tady gender se říká, že je sociální konstrukt, každý se může cítit tak jak chce. Zároveň, ale uděláme kvóty na pohlaví kvóty třeba pro ženy, teď se o tom jedná, ve velkých firmách. A jak, to jde jakoby do souladu? Já řeknu, že se cítím jako žena. Budu spadat do těch kvót? Nebo ne? Nebo tam budou teda ty pravé ženy? Dobře, když tam budou ty pravé ženy, tak je to zase nefér k tomu genderu. Protože přece každý se má cítit podle toho, jak se cítí, nikoli v to, co se říká, že má mezi nohama, že jo, jakoby, jo. Takže to jde proti sobě. Krásně to popsal senátor Zdeněk Hraba. Pokud progresivisté tlačí povinný poměr zastoupení jednoho pohlaví ve vedení firem, tak krom toho, že tím uráží ženy, to je taky pravda, to je taky rozměr, naráží tím také na svoji další mantru. Tedy, že se každý eh, může kdykoliv prohlásit za kterékoliv pohlaví. Jo, jinými slovy vlastně popsal to, co já říkám. To znamená, gender je konstrukt, ale zároveň máme kvóty. To prostě nejde k sobě. Takže to je krásný takový komentář, který orámuje tuto nesmyslnou jakoby, debatu, která, jak vidíte, jde proti sobě. A skoro se o tom ani nedá mluvit, protože to, tohle je nevysvětlitelné. Tím bych se pro tentokrát s vámi rozloučil opět. Připomínám, že i když je to psané černé na bílé, tak to nemusí být černobílé. Mějte se moc hezky a příští týden opět na viděnou, na slyšenou.